Krásný dobrý den. Dneska se nacházíme před kostelem, jednou ze dvou dominant Litenčic. No a máme tady odborníka nebo člověka, který o něm ví docela dost, který nám k němu coś řekne. Tak ona první zmínka o tomto kostele litenčickém byla v zemských deskách z roku 1492. A tady z jižní strany jsou dva takové vstupní portály, který patří taky k nejstarším tady na tom kostele. A ty vikýře nad nima už v pozdně barokním stylu vevnitř teda byly sochy svatých Petra a Pavla, které samozřejmě nevydržely a jsou ukradeny. Nacházíme se v místech, kde dřív dokola kostela byl hřbitov, který byl později, někdy 1837, přenesen do západní strany obce. A nyní půjdeme po dlažbě, která byla původní v kostele. Tady ta kaple je majetkem rodu Torncernů a byla to vlastně původně kostnice. Tady toto by měl být původně zazděný vchod do krypty pod kostelem. To je původní závaží z těch úplně prvních mechanických hodin. Takže teď tady v té zvonici je na prostředku té stolice je zvon, který je z roku, je tam napsaný, 1742, má 240 kg a jsou na něm reliéfy Petra a Pavla. Je laděn do cis, nebo des. Je to původně v podstatě nejstarší a nejvzácnější zvon. Tady na těch ostatních místech byly původně taky zvony. Tady byl jeden, který vážil 440 kg, tam 190. Ty byly odebrány v roce 1917 na válečné účely. V roku 1929 byly pořízeny nový, bylo to osazeno. Tady byl zvon Maria, který vážil 460 kg, a tam byl zvon Václav, který vážil nějak 180. No a v roce 1942 opět tyto dva zvony Němci odvezli. Takže zůstal tady ten prostřed, zvon Petra a Pavla. A nedávno byl pořízen, byl to takový dar, tak se nám představil. Není to zvonovina, je to ocel, je to ocelový zvon a ten je tady 6 roků teď. A když se uvažovalo teď o elektrickém zvonění, tak měřili tady tu stolici, která taky je z 18. století, z první poloviny, a je dubová a je stabilní, pevná, prostě drží ve všech směrech. A jsme u náhrobku Kateřiny ze Štenberka, sestře Albertově ze Štenberka, která kupovala Litenčice Popůtovi z Ludanic. Hned téhož roku však prodává majetek svému muži Jiříku Mrakši z Noskova, jako správná žena, že? A ten je 10 let vlastní. A teď jsme u varhan, které jsou tady z roku 1827. Postavil František Harbich z Brna.
i když existuje dokument, že při poslední větší opravě, která byla v roce 1946, a byl tam přítomen pan farář Lotocký, varhanář Petříček z Brna a místní varhaník, tak ty varhany byly zgenerálkovaný a ten varhanář říkal, že jsou ve velice chatrném stavu, ale pár roků ještě by mohli sloužit. A tam právě píše, že byly postaveny Haukem z Uherského Hradiště. Jenomže Jan Hauke žil o 40 let později, takže to nemohl být Hauke, takže opravdu je to firma Harbich. Jsou to varhany s krátkou oktávou, což dneska z historického hlediska je to ceněné, ale prakticky to moc výhodný není. No a tak nějak je to 25 roků, co jsme si pořídili digitály, tady Visconti, protože přece už jenom těch pár roků, co sliboval varhanář Petříček ve 46. roce, už několikanásobně uběhlo, takže my jsme zvolili teď tady tento krok digitálu. Tak teď jsme v kostele svatého Petra a Pavla, který i podle pramenů jako není přesně doloženo, kdy byl postaven nebo rozšířen, protože toto samozřejmě na tomto místě by měl být už třetí kostel v historii Litenčic. No a tady teda, co je zajímavého, tak ten kostel vlastně dvakrát vyhořel, roku 1740 a myslím 1760 a byl samozřejmě co nejdřív opraven, ale ta poškození se táhla trošku díl. Historie začíná někdy 1368, kdy zde byl první farář Ondřej, doložené Ondřej z rodu Zástřizlů, kde už se vzpomíná ta fara dole. A tam se akorát neví během husických bouří, jestli tady byli nějaký husický farář, nebo jestli tady opravdu... Krátkou dobu zde měl být i... Myslím si, že tady byl nějaký husita. Tady vůbec pro nás, pro Litenčice i pro místní kostel je velice výrazná osobnost Krištofa Kropáče z Nevědomí. On roku 1535 vlastně dokázal povýšit vesnici na město. Král Ferdinand I. Povýšil vesnici na město a právě jeho syn Jan Kropáč z Nevědomí potom roku 1550 věnoval tomuto kostelu tady to kamenné pískovcové sanktuárium, které je momentálně z tohoto kostela nejvzácnější a nejstarší. Jsou tam ručně tepaný železný dvířka a původně románské sanktuárium je, respektive dva kameny bohatě zdobené z tohoto románského sanktuária by měly být zazděny v té hřbitovní zdi pod kostelem, naproti fary. Teď bychom se mohli vzpomenout také řezbáře Josefa Hromádku, který k Litenčicím patří k tomuto kostelu, protože s ním spojil svůj život. A to by Jindra mohl taky něco k tomu říct. Josef Hromádka byl vpravdě umělec. Nejen řemeslník, ale i umělec. Když začneme, tady ta kazatelna, ta je z roku 1691 a on ji vlastně nově podle původní kopie udělal v roce 1884. Viděl jsem i vlastně rozpis prací nákladem 300 zlatých, tehdy to bylo. No, potom tady máme hlavní oltář. To je dílo původně z roku 1722 prostějovského mistra a ten původní oltář je momentálně v Kloboukách u Brna. A toto je jeho kopie. Josef Hromádka, řezbář, malíř a pozlacovač,
toto udělal, respektive ty účty jsou z roku 1884 a tady byl náklad 1490 zlatých. No, v podstatě výzdoba celého kostela patří dílně Josefa Hromádky, který byl velice činný. Tady je třeba už jenom torzo Božího hrobu, který se vždycky stavěl na Velikonoce do této kaple, respektive naproti. A byly tam kulisy, kde byly vyřezávané jesky po celé prostě ploše, po celém prostoru. Takže bylo to velice krásné, působivé dílo, už jenom dneska zbytek. Jeho dílu taky patří Betlém, který je, bych řekl, kapitola sama pro sebe, ten je velice krásný. A jako malíř se velice ukázal, když maloval Krista na hoře Olivecké. Ten obraz se věší na hlavní oltář postní dobu. A já když jsem viděl různé obrazy po různých kostelích, tak opravdu ten náš od Josefa Hromádky prostě ten působí. To není jenom řemeslné, ale hlavně umělecké dílo. No a je tady taky v kostele křížová cesta, která byla roku 1869 dovezena z Rataj u Kroměříže a v roce 1870 ji opět Josef Hromádka restauroval, přemaloval, pozlatil taky rámy a zafixoval, od té doby tady je. Ke kostelu se možná vážou i roky 68, takže 1368 první zmínka Ondřej, tady byl. A potom 1968, kdy se tady dělala generální oprava tohoto kostela. Tady k té opravě, tam si vůbec nejsem jist, protože, jako jak to bylo, já jsem se dočetl, že roku 1824 se zřítila část klenby. A ta klenba byla potom nově zbudovaná a už roku 1824 to bylo stáhnuté železnou armaturou. A já nevím, jestli je to tady tato, protože toto vím, že právě, jak vzpomínal v roce 1868, vím, že jsem četl zápisy, že tady ty ocelové lana jsou protažený nebo přetažený vodovodní trubkou ozinkovanou a vevnitřku je napuštěný cementový mlíko, aby to vydrželo. Takže nevím teď, jestli se jednalo už tehdy o to stažení armaturou někde nad klenbou, nebo jestli se jedná tady o to. A údajně ještě by se mělo, protože taky po nějakým, bylo to 60. roky, po nějakým velkým dešti se objevily trhliny, tak se znovu údajně pod dlažbou znovu ještě fixoval to zdivo. Mimochodem, dlažba, která je z umělého mramoru, tady byla dávána v roce 1941. A ty původní pískovcovi, ten původní pískovec je právě před kostelem, jak jsme vcházeli do kostela. A tady ty okna v presbytáři byly původně vitrážované. Nad vchodem do zákristie je právě okno, to je takzvaná oratoř, kde chodívalo panstvo. Jdeme právě teď navrch na oratoř a tady jsou vlastně dveře ven, který má panstvo, tak jednoduchý otevřít, chodívalo právě nahoru na oratoř. Je tady takový sklad věcí, které se používají při různých obdobích liturgických. Tady
autentický kamínka kachlový, kterýma se tady topilo. Tady vlastně erb, který dostali Litenčice do znaku, teď nevím, myslím v 16. století. Ano. Je to takové, že? Aha. Smutnějších historií jsou ty divoké 90. roky, kdy víc kostelů postihlo to, že byli vykradeni, vykrádali se kostely, vozilo se to různě. Náš kostel vlastně to odnesl, tady byla socha Jana Křtitele nad Křtitelnicí. Tady byly ještě nějaké sošky na bocích a na hlavním oltářu bylo na každé straně 5 osazných svícnů. No, ty jsou teda taky pryč. No naštěstí v současné době už je kostel je tady zabezpečovací zařízení, takže teď je to už hlídaný, takže teď by už se nemělo nic takového dít. A doufám, že ty časy už jsou taky pryč, takového řádění. A toto mimochodem je boží oltářů a tady ta socha asi je nejcennější momentálně v tom kostele. Dřevěná socha Panny Marie. A vlastně po bocích Jáchym a Anna, její rodiče. A to si nevšimejte. Přirozeně se... Jak kdyby jsme tady nebyli. To každý přirozeně řekne a hruza. Ale já ten zvuk vystříhám, to si jako z toho nic nedělejte. Ale on je tak krásný ten Betlém. Jenom na Nově na Primě to bude. Tady je to zlato. Tady je zlato. Že oni se opravdu. Se to dělá ono, že všechno Je krásný. To patří určitě k tomu. Takže dnešní odpoledne máme významné, protože mezi nás zavítal pan restaurátor Poč, který celý ten Betlém opravoval a může nám k tomu také něco říct. To je, že největší vlastně u tady těchto Betlémů, tady se to poškození bývá vlastně, jak je třeba tady vidět u toho křídla vlastně, kde jsou krátké spoje a berle, kde vlastně se říká, že vlastně takzvaně přes hirnus je to všechno jako lepené, takže tam je také to dřevo křehké a láme se samozřejmě prsty a vlastně takový ty ouška u těch oveček. Všechno takové ty jemné věci vlastně bývají při tom přenosu jako
poškozené. No jinak se jedná o krásnou dřevořezbu, jako podložka, jak se říká, tak vlastně je to lípové dřevo, z které je to všechno vyřezané. Následně vlastně je to připravené prostě na tady tento druh betlému je polychromovaný, některé ty betlémy bývají v surovém dřevu jenom zavoskované a tady na tom taková takzvaná polychromie. Mohl bych se zeptat jenom, do jaké míry je tady teďka ta původní barva, jako jestli jste jenom... Já si myslím, že vlastně tady je to z 90% jako je to původní. Z 90% je to původní. Samozřejmě vlastně při té opravě byly doplněny ty věci, které chyběly. Určitě už je to delší doba, tak už si člověk nevzpomíná vlastně konkrétně, které ty věci to byly, ale následně to bylo vlastně celé očištěné od těch nečistot vlastně, i když vlastně se to přenáší, je to zabalený, tak vlastně za ty desetiletí to prostě trpí. No a jsou tam různé nějaké ty prasklinky v té podložce, v tom materiálu, v tom dřevě. Ale vlastně technologie toho vychází to, že vlastně to dřevo lípové bylo prostě opracováno řezbářem a následně vlastně to chodilo do pozlacovačských dílen, takzvaných štafířských dílen, kde prostě k tomu udělali vlastně tu polychromii. Jo. Tady je vidět, že prostě ta je jedna z těch nejhodnotnějších, taková ta lazura vlastně tady, kde vlastně je to doopravdy čistá pozlacovačská práce, kde je vlastně zlacení na lesk, na stříbro, pojednaný stříbrem a potom na tom lazura. Stříbro se musí vždycky něčím pojedat, aby nesčernalo, takže vždycky se na to dává nějaká lazura nebo nějaká krycí. No a tady toto vlastně, ten kalich a některé ty části vlastně jsme udělali z pravého 24-karátového zlata plátkového, i když je jako náchylný na otěr, ale vlastně tady ty důležité atributy se vlastně zvýraznily tím plátkovým zlatem. Jinak vlastně technologie vlastně vycházela z toho, že vlastně jak to dřevo bylo vlastně, jak to bylo opracováno a dořezáno vlastně, tak se to vlastně celé to lípové dřevo napouštělo vlastně kostním klihem. Tomu se říká takzvané trenkování. Ale je to taková jako podložka vlastně pod tu polychromii, vlastně, aby se spojila ta křídová vrstva hladká s tím dřevem. Jo, takže vlastně na ten kostní klich se potom nanášely dvě vrstvy takzvaného šepsu, který se zanáší za tepla, asi při 60 stupních vlastně, protože je tam použitý kožní klich, který je vlastně udělaný jako nasycený roztok s čínskou nebo spíš šampaňskou křídou nebo horskou křídou. Čínská křída se používá na něco jiného dřívo. To se udělala vlastně nějaká taková ta podložka vlastně pod polychromojí, vlastně pod tu olejovou. Tam vlastně zbytek už se vlastně používaly olejové barvy vlastně, které jsou tady vidět vlastně. Tady mají pěknou vlastnost toho, že vlastně jsou lazurní a že se s nimi dá díl pracovat. Tady ty části, co jsou lesklé, vlastně na lesk, jak jsou tady vlastně to stříbro, tak tam už se potom používá ještě na tu šampaňskou nebo horskou křídu, potom silná vrstva, takzvané poloňské nebo valoné křídy, která je zase oklížená zase kožním klihem nebo želatinou. Zase se nanáší při 60 stupních. Je tam podstata, aby byla prostě jako v teple. To jako starí stoláři říkají, že takzvaně, aby klich nezamrznul. Takže aby došlo k pořádnému spojení. Někdy se na to dávalo i 12 vrstev, potom se to vybrušovalo, vygravírovávalo železama, detaily, jak jsou tady vlastně tady tyto věci na tom rouchu. A potom se nanášel vlastně takový ten podklad pod to stříbro. Zajímavost na tom stříbře je vlastně to, že vlastně se to nanáší jakýsi takový poliment
což je vlastně to, když je ta křída připravená, opracovaná, hladká, tak se napustí slabou vrstvou klihové vody, aby se spravila jako celková savost toho materiálu a nanáší se na tom takzvaný poliment, což je takový arménský bolus, který je oklížený vaječným bílkem. Je tam velice důležitá ty poměry toho bílku a toho polimentu, protože následně se to potom leští achátem. Dřív se to používali jinak, toto ale materiály na leštění, ale posledních 150 let už se používá vlastně achát vlastně na leštění stříbra a nebo zlata. No, takže vlastně na to se potom vlastně jak se nanese ty dvě vrstvy toho polimentu s tím bílkem, to se nanáší teda za studena, tak se to oživí takzvanou kořálkou, což je u těch pozlacovačů taková zajímavost, že protože my ho používáme hodně na čištění chleba a kořálku, vlastně zase na pokládání zlata. Oživí se to vlastně tou kořálkou a zavlhka se do toho hodí, na to položí ten plátek stříbra nebo zlata. Jako pokladač je zajímavost, že vlastně na vlhčení se používají takové ty štětce, které jsou vlastně takové jemné, což je kuní chlup. A na pokládač vlastně, na přilnavost toho plátku se používá pokladač, který je z veverčích ocásků vlastně, jako z veverčích ocásků, to má takovou tu vlastnost. Člověk se vlastně ten pokladač otře o ruku, nebo někdo říká, že prostě to statická energie, ne. Ten pozlacovač má na sobě natřeného vlastně indulon, něco mazlavého, olej a vlastně on se ten štětec tím otřením vlastně omastí a potom vlastně nabere na sebe ten plátek toho zlata a tady když je to oživený, tak tady ta plocha prostě lepí víc, takže se to na tu druhou stranu přenese, nechá se to určitou dobu prostě, než to vyzraje a potom se to leští tím achátem. Následně se teda to pojednává tady olejovou glazurou, kde vlastně tam přichází k tomu zdobení vlastně té polychromie. No. Jinak tady na tomto vlastně Betlému vlastně je to všechno pojednaná ta olejovou polychromii, která je potom přetřená damarou, aby byla ochráněná. No a jak jsem říkal, ty ostřetní části tady jsou jako ozlaceny tím plátkovým stříbrem. Ty lemy a takový ty důležitý atributy jsme vytáhli jako ven, aby byly vidět s tím pravým plátkovým zlatem. Jinak víceméně vlastně tady toto vlastně potom to bylo vlastně ochráněné jako částečně voskem a víceméně k tomu restaurování, víceméně je to všechno vlastně akorát se tam vlastně dávají nějaké dořezy a tady tyto věci. No. Jinak jako co se týká toho restaurování, asi se tak řeklo všechno přes tu technologii. Děkujeme za vyčerpávající odpověď. A Jindra by ještě řekl něco k tomu původu toho Betlému? No tak, my jsme vlastně ten Betlém, já jsem ho stavíval od malička, jako co by malý děcko, tak jsme to nosívali vždycky po jedné sašce, takže ten vztah k tomu je opravdu jakože důvěrný a vždycky jsem na tom obdivoval, že ty sošky nejsou tak naivní, že je to opravdu propracovaný v tom uměleckém směru, že prostě, když se podíváte na kteroukoliv sochu, tak každá má svůj výraz. A mě vždycky nejvíc, já jsem si vždycky hodněkrát v životě vzpomněl zrovna tady na tuto, když vidím, jak ten starý muž, jak má smeknutý klobouk a v očích prostě úžas, pokoru a jako on tam vystihl vlastně veškerý to, co prostě ten člověk prožíval, že tady prostě v tom narození, tady v tom příběhu betlémským,
tak tam opravdu vypovídá o všem. A toto mě na tom nejvíc fascinovalo, protože tento betlém vyřezal, nebo byl udělán v dílně Josefa Hromádky, který tady v tom kostele v podstatě dělal všecko. Vlastně dělal znovu kazatelnu, hlavní oltář, no a tady toto bylo taky jedno z jeho děl. Teď jsme se dozvěděli, jak opravdu, jaký technologie používal a prostě ohromná věc, že je to víc jak 100 let starý a z 90% je opravdu původní barva a všechno zůstalo původní, takže co se týká toho začátku nebo kdy byl vyroben, tak to v podstatě nevíme, jenom co jsem našel v archivech, tak když se vykazoval inventář každým rokem, tak v roce 1917 v inventáři přibyly sošky Betléma. To je jediná zmínka o tomto Betlému, takže protože probíhala první světová válka, tak asi měli nebo vzpomínali na jiné věci a tady toto malinko, ten Betlém upadl nebo odešel do pozadí, tak jediná zmínka v 17. roce už ten Betlém asi teda tady byl. Takže je to víc jak 100 let a vlastně od té doby každoročně slouží a je tady vystavován. Kolik to bylo? Je to 5 roků? Co 5 let. No. Ono přece jenom jako během toho používání vlastně na to nebylo sáhnutý, nebo nikdo do toho nezasahoval, ale přece jenom jako jak se to stavívalo, tak různý prsty, nožky byly poulamované, takže před 5 lety zhruba, to znamená v nějakým 17. 18. roku, 2018 to bylo. Tak jsme tady našli pana mistra Pouče, tak jsem velice rád za krásnou práci, protože je to zrenovované nádherně a velice dobře se poslouchá, že v podstatě to tak nějak jenom oživil, stabilizoval ty barvy a že opravdu taková ta poctivost a ta řemeslnost v té práci už tehdy byla prostě výborná a v podstatě opravdu tady toto všechno je z drtivé většiny původní. Takže toto si myslím, že byl velice dobrý krok před 5 lety, že jsme to nechali zrestaurovat a doufáme, že už to teda vydrží. Pro další generace. Pro další generace. No. Ono vždycky přijde nějaké jako takové újmy, ale to jsou všechno opravitelné věci. Zavčas. Takže děkujeme. Takže doufáme, že vás něco tady zaujalo, co jsme vám dnes řekli, a že jste si něco dozvěděli, co jste ještě nevěděli. My to ještě nevíme daleko víc, ale snažili jsme se vám to aspoň trošku přiblížit. Takže někdy příště a někde jinde. Ahoj. Ahoj.